Zdravím vás na kanále Archeos. V této epizodě nás čeká neolit, neboli mladší doba kamenná, která se oproti ostatním obdobím výrazně odlišuje. Teď se ale usaďte a pořádně si tuto epizodu vychutnejte. Doba neolitických farmářů se datuje od roku 7000 do roku 4000 před naším letopočtem a název neolit je složeninou dvou latinských slov. Neo jako nový a litos jako kámen. Dalo by se říct, že se nacházíme v období novokamene. Neolit je obdobím, kdy se v Evropě poprvé objevuje nový způsob obživy a tím je pěstování plodin. Máme dvě cesty, jak se k nám tato znalost dostala. Za prvé, Ujo Sláma si jednou řekl, že už je těch odpadků z jeho nedojedených vegetariánských večeří opravdu hodně. A tak zašel Ujo za dům, kam je vyhodil. Utekla nějaká doba, během které pršelo i svítilo slunce. A Ujo šel vyhodit odpadky znovu a nestačil se divit. Z hromady odpadků se tyčil vzrostlý klas pšenice dvojzrné. Pšenice dvojzrnka je typická pro celý pravěk. Rozhodně nevypadala tak, jak ji známe dnes, jelikož měla jen dvě zrna. Jakmile Ujo zjistil, že mu na jeho odpadišti roste jídlo, uvědomil si, že pokud zrna zasadí do země a zalije je, vyroste mu více zrn. No a takto se zrodil první farmář. Za druhé, skupina zkušených farmářů z území dnešního Iráku, Sýrie, Libanonu, Jordánska, Palestiny, Izraele, Egypta a Turecka se rozhodla, že už je to nuda. A tak začali postupně kolonizovat Evropu. Nyní se zaměříme na takzvaný neolitický balíček. Je to soubor prvků, které tvořily významné změny v tomto období. Prvním prvkem byla domestikace zvířat, která jim společně s pěstováním zemědělských rostlin usnadnila získávání potravy. Díky náročné práci archeologů v laboratořích víme, že k sečení rostlin již používali srpy. Přišli na to díky tomu, že na čepeli byly rýhy, které způsobila kyselina listová, která se nachází v rostlinách. A ještě je jedna věc, kterou je třeba ujasnit. Často si představujeme, že lidé neolitu pracovali na polích, jaká známe dnes. Ve skutečnosti byla pole malá a připomínala spíše zahrádky. Měli bychom tedy přesněji mluvit o neolitickém zahrádkaření. Druhým prvkem je vznik stálých obydlí. Jednou z teorií je, že díky domestikaci zvířat přestali mít lidé potřebu kočovat. A tak začínají stavět obydlí, která jsou stálá a obývaná po generace. Typickou stavbou neolitu je takzvaný dlouhý dům. Zde žili lidé pospolu se zvířaty, především kvůli zdroji tepla, které bylo jinak zajištěno ohněm uvnitř budov. Třetím prvkem jsou hospodářské rostliny z východu a výroba látky na stavech. Lidem se do ruky dostal len, díky kterému začali vyrábět lněné oblečení. To, že existovaly stavy, na kterých se látka vyráběla, nám dokazují nálezy kamenných a hliněných závaží, které napínaly látku. Ujova manželka tak mohla začít s výrobou nových módních výstřelků. Čtvrtým prvkem je vznik prvních keramických nádob. Objevuje se hned několik typů keramických nádob ve tvaru láhve anebo kulaté nádoby. Díky zdobení keramiky a dalších artefaktů si můžeme sestavit archeologickou kulturu. Archeologická kultura je soubor prvků, pro které může být typická opakující se výzdoba keramiky nebo výzdobné prvky na jiných artefaktech. Dá se tedy říct, že pokud se nám opakují výzdoby artefaktů z několika různých lokalit, můžeme tento soubor artefaktů nazvat archeologickou kulturou. Kultura se následně pojmenovává podle jejího prvního objeveného zástupce. Pro neolit je typická kultura lineární keramiky. Pátým prvkem je objevení techniky broušení a vrtání nástrojů. K vrtání se používal nástroj, který připomínal tyč, která měla jeden konec dutý. Tyč se položila dutým koncem na kámen a následně se krouživými pohyby tyče začal kámen obrušovat, což víme díky nálezům nedokončených vrtání. Po dokončení vrtání z kamene vypadl oštěpek připomínající špuň.
Tyto oštěpky pak nalézáme ve výrobních oblastech osídlených lokalit. Díky vrtání vznikl nový typ zbraně. Jednalo se o různé typy mlatů. Je tedy jasné, že i tato doba se neobešla bez konfliktů. Jednou z mnoha neolitických lokalit je Thalheim v Německu. Zde archeologové objevili hromadný hrob v údolí u řeky Neckar. Bylo zde nalezeno 30 osob, jak staří, tak mladí, kteří byli do hrobů ledabyle poházeni. Všichni nesli stejné známky zranění hlavy a nejspíše se jednalo o hromadný masakr. Další lokalitou jsou Jizerské hory na severu Čech. Zde byly nalezeny známky těžby kamene, metabazitu typu pojizeří, určeného pro výrobu nástrojů. Kámen se zde nezpracovával, byl zde jen těžen a poté roznášen do zbytku Evropy.